pěkný. Špatný start a dalších 100 bodů doma. Podle mě ho nechytneš, Beďo. Ty vole. Jsi statečnej. Chudák, Baribal. To spravíme, ne? Není nějaká legrace. Není, to se zahodil slepení. Jo. Ty vole, to je ráda, viď? To bude modrý, vole. Krásný, Beďo, krásný. Ale já to slepím rovnou. Udělal jsi mě radost, vole. Že by se ti utrhl.